Dámy a pánové, naším dalším hostem je královna velikonočních ostrovů Taura Maheirapu. Královna velikonočních ostrovů, prosím, madam. A Nicole Birger, která nám bude pomáhat jako tlumočnice, ale taky znalkyně velikonočního ostrova, že jo? Žiju na velikonočním ostrově. Žijete na velikonočním, prosím, tak se posaďte. Možná, tak, dobře. Ono se tam mluví, pokud já vím, tak mluví vlastní řečí nějakou, že jo? Rapanuštinou. Rapanuštinou. To tady dělá hrozně málo lidí. A španělsky taky? Španělština je jejich úřední jazyk, protože vlastně Velikonoční ostrov spadá pod Chile, tak ano. Jim to tam Chileni. No. Takže já můžu říct no. Buenos días, buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cómo está usted? Muy bien, ¿y usted? No. Gracias. Jste si nemyslel, že nějaký debílek, jo? Víc toho neumím teda, ale dneska to stačilo. No. Takže já se budu ptát, vy to budete tlumočit? A prosím vás, jestli se to budete tlumočit do té rapanuštiny? No, asi radši tu španělštinu, sice jakoby rozumím už jako rapanuštině, ale ještě to tolik neovládám, jakoby, aby to bylo rychlejší, jako... Tak dobře, tak španělský tým já to můžu kontrolovat. Jestli teda... No, ale křestní jméno je Taurama? Taurama. Taurama. Takže Taurama letos vyhrála, to znamená, je královna Velikonočního ostrova, což, jako s čím bychom to mohli srovnat, to je jako u nás mis, nebo... U nás něco jakoby mis, ale ona je jakoby kulturní ambasadorka, to je jakoby oficiální název její funkce. A má šířit po světě slávu Velikonočních ostrovů. Přesně tak. Jo. A to je každý rok, tenhle ten? Každý rok se volí v únoru. My tady z toho máme, myslím, takovou ukázku, jak to vypadá. A letos teda vyhrála, to znamená, v čem spočívá ta soutěž? Spočívá v tom... Pozor, tady máme ukázku. To je z toho, ne? To je přesně, to je jeden z závěrečných průvodů. Jo. No tak to vypadá, že jsou tam hodně jako uvolnějí všichni, ne? Ale jak ty jako diváky upozorní, že takhle oni chodí tak jenom v tom průvodu, aby to nemysleli, že tam chodí takhle normálně denně. Že spousta lidí pak se mě ptalo mě takhle, že si myslí, že tam chodí přes den. Oni tak chodí až večer, ne? Jednou za rok. Jednou za rok při téhle slavnosti. Jo. A to je, jako a to je spojený s tou volbou té královny? Přesně, tak tohle je poslední den v té volbě té královny. A... No, kluci jsou veselí tady jako. Ona se rozdělí, ten průvod je na dvě části. Ty, co jdou za tu jednu kandidátku a ty ostatní, co jdou za druhou. A tamhle je, ne? Tamhle je Taurama, ne? Tu jste se já? Se no. Vy no, jste prej natočil tu druhou kandidátku, tam máte. Já. No, vy jste tam... No. Jste si vybral, že tady v tom průvodu je ta druhá. To je ta druhá, jo. No, to je ta druhá. To nám poslali. Tak jste přivezli. To nám z naší ambasády na Velikonočních ostrovech poslali dole. No, ale tak z čeho se skládají ty zkoušky, nebo jak se to vlastně volí? Ta příprava, už půl roku jsou přípravy. A je to o tom, že vlastně celý ten ostrov se rozdělí na dvě části, a který se rozhodne podporovat svoji kandidátku. Aha, a celý ostrov se rozdělí. Což ale to není zase tak velký ostrov, že jo, takže... 5 000 obyvatel. No.
Takže a pak vlastně oni vyrábějí sochy a vytváří se právě ty kostýmy. A počkejte, to jsou dvě teda ty kandidátky. Dvě kandidátky. A půl ostrovu pléduje pro tu jednu půl ostrova a půl ostrova. Pro tu druhou. A druhá půlka pro tu druhou. Aha. Čili když vyhrála Taurama, se musím tak naučit. Já jsem i za ní taky bojovala, jsem za ní tancovala, tak jo. Kvůli mě taky jako je královna. Ale počkejte, teď se... Jo, takhle, no to je dobře. No. Tak to jsme potřebovali říct a teďka já se zeptám na něco Taurami. Zeptejte se Taurami teda, kolik má sourozenců? Cože, ona něco říkala už? Taurami. Že mi se nelíbí, jak říkám to Taurami. Taurami, no. Víc, on, jakoby, já už jsem jí to říkala, ale ona si myslí, že to špatně vyslovuje. Ale že to říkat... Taurami, est komodichimos, komodich a Taurama, Taurami. To je jest normálo tady. Si, jest normálo. Ona chce, abych říkal Taurama. Jenom Taurama pořád. Dobře, tak Taurama, kolik má sourozenců? Quanto hijos, quanto hermanos tienes? Cinco. Cinco. Hmm. Mucha, todo reina. Kdybyste to přiložila, protože ne všichni mají tak španělsky jako já, čo? Já jsem s tím, jak vy tam už na to reagujete, tak je to barovo, že všichni. No. Tak má pět sourozenců. Pět sourozenců. Mm-hmm. No a co z toho má, když vyhraje? Ale jak to řekne ona? Co z toho má, když vyhraje královnu velikonočních ostrovů? Porque tu ganaste, que es tu mejor cosa, que tu gustas de tu, tu reina, que privilegio que, que tu tienes, y todo eso. Representar mi isla. A to representar mi isla. No, padre. Yo soy padre. Ahora sí. Representar mi isla fuera de Chile. Yo represento svůj ostrov mimo Chile. O to jde. Europa. No, ale co z toho jako má pro sebe, myslím, že si dostala třeba něco věneček. No, možná možnost cestovat. Možnost cestovat. Hmm. To je hlavní jako úkol té ambasadorky a to, co ona nejvíce jakoby cestovat a rozšiřovat tu svoji kulturu a poznávat zase jiné kultury. A Taurama se narodila na Velikonočních ostrovech? Jste se narodila na Velikonočních ostrovech? Tu nás jistá Isla de Pascua. Má takový malinko bojovný pohled. Možná za chvíli táhne oštěp. Si. Si. Kdyby vytahla oštěp, dejte mi vědět. A už předtím cestovala takhle po světě Taurama? Viajaste antes po fuera de la isla? Si. Si. Odpovídá pěkně. Byla ve Francii v květnu. Francia. Francia. Yes. Yes. Si. No. Do you speak English? Yes. Yes? Yes. Mm-hmm. Ona je taková jako... Taková přítulná vlastně, že jo? Ale tak bojovně jako. No a ona takhle bude cestovat až do té příští volby? Přesně tak. Snaží se jí teda jakoby, chtěla by do Norska, to je její velký sen, protože... Jo, asi protože tam jiný nebyla, ne? Ne, ale protože vlastně byl Thor Heyerdahl na ostrově a zanechal tam potomky těch námořníků a má sestřenit nějaký z Norska, tak, takže jí to zajímá, že... Chtěla do Norska. No. Kjere svi jachara Norvěch. No, čili teďko bude rok cestovat, příští rok vyhraje zase někdo. Může vyhrát dvakrát? Ne, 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 nemůže. Ne. Vyhraje někdo jiný a zase přijedeme s nějakou jinou zase sem. Příště můžeme přivízt zase novou. Muži nemají takovou soutěž? Ne, jenom ženy soutěží. Uh-huh. Mladý holky, svobodný. Jo, a jak dlouho je Taurama v Česku? Quanto tiempo tu es la República Checa? Dos semanas. Říká dva týdny, ale tam tu más de dos semanas. Jak se jí tady líbí? A como te gusta República Checa? Muy lindo, hermoso. Krásný, úžasný. Gente muy... ¿Cómo se dice? Chitos. Že jsou jako vtipní lidi, říká. Jo, my máme velice velikonoční smysl pro humor. No tak řekněte Tauramě, že jí přeju hodně úspěchu. Říká, el te dice todo felicidad, to mucha suerte. Že je pro nás ctí, že jsme tady měli královnu Velikonočních ostrovů. Es un honor tener el show de la reina de Isla de Pascua. A že doufáme, že na Velikonočních ostrovech to ocení. Yo estaba feliz a la Isla de Pascua que tú fuiste el show. A jednu z těch sošek udělaj mě tam. Que... Na moje... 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 Moje...
Pupu a Nikola Birger. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za chvíli na stranou, buď tady v divadle Archa, anebo u televizních obrazovek. A mějte se krásně.